Totožnost ženy, která čelí podezření, že si přivlastnila nalezenou peněženku, už policisté znají. V úterý 17. října dopoledne v obchodním domě v Jihlavské Havlíčkově ulici ztratila zákaznice po zaplacení u pokladny svoji peněženku a nálezkyně si ji místo vrácení majitelce ponechala. Ženu, která svým činem způsobila škodu téměř 30 000 korun, zachytily kamery. Po zveřejnění výzvy se policii ozvali lidé, kteří ženu poznali. Kdo si před prodlouženým víkendem najde chvíli času a zavítá do pelhřimovské nemocnice, tomu se dostane nejen rad, jak předcházet zdravotním komplikacím, ale také preventivního vyšetření. V atriu hlavní nemocniční budovy budou ve čtvrtek od 10 do 16 hodin zdravotníci návštěvníků měřit glykémii a krevní tlak, zkontrolují jim moč a poradí jak na cukrovku. Zájemci si dále mohou na modelech vyzkoušet samovyšetření prsou a varlat. Vernisáž měla v polovině minulého týdne v městské knihovně na zámku v Pacově výstava Hledání krále, prezentující práce žáků místní základní školy. Návštěvníci si až do 13. prosince mohou prohlédnout díla, která v květnu na turistické základně Hutě vznikla v rámci školní výtvarné, tvůrčí a prožitkové dílny. Její účastníky provázela kniha Petra Sýse Ptačí sněm. K čemu putování za králem si morgem na dané žáky inspirovalo, to je nyní k vidění v zámeckém chodbě za dětským oddělením knihovny. V soudní bitvě Jihlavy a svazku obcí o vodárenskou infrastrukturu v pondělí padlo rozhodnutí. Jihlavský okresní soud ve věci určení vlastnictví úpravny vody Hosov vynesl zamítavý rozsudek. Důležité je zatím ústní odůvodnění, ve kterém se soudce odkázal na to, že tuto věc by měl řešit správní úřad a odkázal se na rozhodnutí Městského soudu v Praze, které konečně podle mě vyřešilo tu otázku, zda smlouvy mezi svazkem obcí a jednou obcí nebo statutárním městem má být posuzováno z hlediska veřejnoprávní nebo soukromoprávní smlouvy. Přiklonil se k tomu, že to má být z veřejnoprávní smlouvy, tím pádem rozhodovat o tom bude správní orgán, čili krajský úřad. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.